Kategorie kompaktních krosek je velice oblíbená u zákazníků, proto se objevuje víc a víc firm na trhu, který se tady tomhle tomu věnují. Za mnou je firma GoWow, která je z Číny a která, musím říct, téměř dokonale kopíruje tou značku švédskou, která se jmenuje Cake. GoWow plánuje velkou ofenzivu na evropském trhu s jejich docela totožnýma kopiema, jako má společnost Cake. Chtějí mít větší výkon, chtějí být levnější. Vidíme, jak se jim to povede. Design je určitě chytrej, velice jednoduchý, přesně jak s tím přišli Cake. Protože máte jenom takovou základní krabičku, na kterou vymyslíte lehce zavěšení, lehce to osadíte vidlicema a dalšíma komponentama. Vlastně je to hrozně jednoduchý, hrozně chytře udělaný na stavbu a potom funkčně to nemá chybu. Takže vidíme, jak se GoWow uchytí a s čím přijdou dál. Přílišné parametry zatím u modelu Ori nejsou známy. Kapacita baterie má být nějakých 2,8 kWh. Maximální rychlost modelu Ori by se měla pohybovat okolo 100 km v hodině. Maximální dojezd slibují 100 km, což jsem zvědavý, jak to půjde, protože kapacita baterie má být nějakých 2,8 kWh, což není moc. Motor, kterým je model Ori osazen, nabízí 9 kW. Takže z těchto parametrů vycucat 100 km dojezdu bude zajímavý. Ale rozhodně ta motorka prostě výborně zapadne do toho konceptu těch malých kompaktních krosek. Bude na tom určitě velká zábava.